Doktor Langem se zdráhal nás doprovodit na základnu. Museli jsme ho přesvědčit. Připomínám nejvyšší opatrnost. Překračujeme svou pravomoc a ať chceme nebo ne, on má svá práva. Dá nám ty informace sám. Tím jsem si jistý. Hele, já nemám, co bych vám řekl. Tak jo, ukradl jsem to, vyměnil za podvrhy, ale nevěděl jsem, co s tím chtějí dělat. Co? Myslíte, že jde o nějaké spiknutí? To tedy ne! Dobře, řeknu, co vím, ale požaduji ochranu.